Ty král. Chlapče rozvy. Mám pravdu. Ty krávo, dost, ty vole. Točíš to. Že to natáčíš. Jo. Toč to, toč tohle. Tady ne. Dávej, vole. Nejchodí lidi. Ne, halfuť už to mají víc. Dej, táhle, dobře, hej. Pána, ví jak dobytek, neví, že ráno. Nebo neví, já už teďka nevím. Neví nebo ví? Ví? Ví. Tak to máš, jo. Very old school, vole, týpka, vole. Ví jak dobytek, ten ví, kde má dost. Můžeš mi nahráty. Co? Ty mi pomůžeš nahráty. Tak pojď. A co si jsi dokázat? Podrník mi pojď. Pojď na fotbal, tam bude brzkou. Co, když hodíme za spolu moky? To bude běhat. No, Hej, počkej. kuče. Dáme jazyky. Já ti když to tvář. Slanou, vole. No future, no future. No tak jdeme, ty nebyle. Už to je? No to je skrotem, no to vypotíš rovna, mu nelížu tu plnou tvář, ty vole. To jde. Je to kataný, jo. Tady byl být takový kokot, dáme to nahoru. Jáku, já jsem viděl. No future. Okrádáme rodiny! Je mi na nic, je mi blbě. Tam se to všichni ženete. Kuk! Peep show.